Máte doma starý kotel? Tak pozor, od 1. září letošního roku platí definitivní zákaz používání některých kotlů pro pevná paliva. No a je potřeba je vyměnit. A my si teď řekneme, jak to s tou výměnou je. Jak já poznám, že se to týká mého kotle? Zákaz užívání platí pro kotle první a druhé emisní třídy. A samozřejmě platí i pro kotle bez označení emisní třídy, které si kutil vyrobil doma sám. A kde tu emisní třídu najdu? Emisní třída je uvedena na štítku výrobku. Z toho je prokazatelné, pro jakou emisní třídu kotel spadá. Kotle 3., 4. a 5. třídy můžeme stále používat. A co, když tam žádný štítek nemám? Pokud tam štítek není, tak kotel nemůžu používat, protože kotle, které byly vyrobeny doma sami na koleni, anebo jsou starší než rok 2000, se používat nesmějí. Jak je to třeba s krbovými kameny, které mám v obýváku? Krbový kamen se to netýká, týká se to pouze kotlů. Kotel je zařízení, které spaluje palivo a ohřívá vodu. Když to krbová kamna, kromě toho, že ohřívají vodu, topí ještě v místnosti nebo mají třeba varnou plotínku. Ten zákaz platí pouze pro občany a firmy mají výjimku? Ne, zákaz platí pro občany i pro firmy. Důležité je, co odchází z komína a ne kdo zdroj tepla provozuje. A když jsem majitel tohoto nevyhovujícího kotle, tak co s tím? Kotel musíte samozřejmě vyměnit. Kotel, který budete dávat nový, musí odpovídat 3., 4. nebo 5. emisní třídě. Výhoda pro vás je, že nové kotle jsou ekonomičtější a ekologičtější. Jak mám tedy postupovat? Právě proto máme u nás u firmy Ptáček oddělení technické podpory prodeje. Kolegové v jednotlivých krajích vám rádi poradí s celým návrhem topného systému nebo pouze s výměnou kotle. Jaké kotle vůbec existují? Kotle můžete mít standardní s ručním přikládáním ve všech cenových kategoriích, kotle s automatickým podavačem na štěpku, peletky nebo uhlí, anebo kombinované kotle na uhlí, dřevo a peletky. Ta nabídka je skutečně široká. Všechny kotle máte skladem? Kotle většiny výrobců máme běžně skladem, zejména značky Atmos, Atak, Beneco, Blaze Harmony, Oppo, Projek a další. Ale ono to není jen o výběru kotle. Investice do regulace nebo do dalších prvků topného systému, jako je zásobník na ohřev vody, se vám do budoucna výrazně vyplatí. Když nad tím teď tak přemýšlím, tak mě čeká poměrně dost vysoká investice. Vždy se snažíme nabídku zpracovat dle vašich požadavků a možností. Jsme schopni vám navrhnout jak pouze výměnu kotle, tak úpravu celého topného systému. Při zpracování návrhu můžeme kalkulovat s možností fotovoltaických panelů, termických panelů nebo přidání tepelného čerpadla. Pomůžeme vám s výběrem vhodné dotace a s přípravou podkladů pro tuto dotaci. Tak jak vidíte, není se vůbec čeho obávat. Stačí přijít sem do společnosti Ptáček, kde vám se vším pomohou. Od výběru správného kotle přes pomoc dotací až po doporučení montážní firmy.